Zduř, tady Backman se zeptá na dnešní videa. S nikým. Je, čau, nechceš se mnou natočit? Hej, kámo, jako doma mám brambory od hládí. Čau. Tak čau. Takže asi jste z názvu už poznali, co to je za video. Takže já vás vítám na svém kanále, konečně po dlouhé době. A dneska si ukážeme pár prankolů. Máme tady připravený slova, který v tom... Tady je uvidíte někde. Tady nebo tady. Tady je máte takhle. Počkej, Choď domů! Ukážeme jim, co jsme ještě udělali před chvilkou. To jsme trošku vyrvali. Takže tady máte ty věci, to můžete to tam trochu vidět. Kdyby byly přeze mě, tak si to nevšímejte prostě. Jo. A jsou to teda... Řekneme jména. Takže je tu Adéla, Jarka, Marie a Michala. Takže a ty slova jsou úzká ponožka, dáme party, deal, ideologie, sexy, akvárium, prdel, bazar anebo bazaru, jakože jsem koupil v bazaru. Brýle, pompo, cigáro. Tak asi jde první tady. No, počkej. Koho chceš? Já si dám Marii. Tak Ale jo. počkej, já se podívám, co to měla Marie. Marka tady. Marie, ty pičo. Marie, no. Ukaž. Marka, tady bude co na to. Co prodává ta Martka? Já myslím, že prodává křečka. Křečka. Teď nevím. Ty jsi taky dobrý křeček. Jo, křečka. To s Marie jsem sehnal naposled. Takže jdem na to asi, ne? Ukáž. Dobrý den, já jsem se koukal na ten bazar, na toho vašeho křička, nebo teď nevím, jestli... No, tak jestli bych ho mohl koupit, protože on se mi zdál hodně sexy a takový... On je nádherný, on je úplně miminko, No. že nám to prostě dělá problémy, prostě my máme ještě morče a nejde to dohromady s tím, takže... To je dobrý, to jako, tak to my máme teď doma party, nebo Segra to nazývá, dáme party a probírají tam s holkama nějakou dildologii. Nevím vůbec, co to je. A vyhodili mě a ještě na mě hodili nějakou uschlou ponožku. No a já jsem se chtěla zeptat teda, jestli bych si ho mohl koupit. No určitě si můžete koupit. Jo. A já bych se chtěla zeptat, no tak jako... Jo, klidně vám dám pak číslo na mamku. Ale chtěl jsem se ještě zeptat, jestli k tomu je nějaký akvárium. Jak akvárium, k čemu? No, akvárium k tomu křečkovi. Nebo akvárium. Tam se jedná o králíka, to je v kleci ze vším. No, tak jo, super. Já jsem myslela jako akvárium nebo klec, to je jedno, prostě takhle. Ale to tam je napsané v tom textu, že tam je klec i s vybavením. Jo. Aha, to já jsem si nečet, já prostě se podíval, kouknul jsem se na cenu a hotovo. A Určitě můžete. já jsem se tam ještě koukal, nevím, jestli jsem to přečet dobře, protože mám trochu blbý braille, ale stojí to teda nějak ty 2000 nebo kolem těch 2000. Do 15 tam je cena. No, takže nějak kolem toho. Tak jo, tak já teda ještě si dojdu do pompa pro cigárko a pak vám ještě se dohodneme, jo? Víte co, já vám pošlu na tohle číslo SMS-ku mé dcery, která ho prodává a domluvíte se s ní, jo? Dobře, tak jo. Jo, já vám pošlu číslo a adresu. Mami, ty o mě škrabe. Ano. Dobrý den, na drátě Pompo. Já si jdu koupit cigárko, mám velkou prdel, akvárium, sexy, ideologie, šukám uschlou ponožku, dáme party, bazar a pak ještě sexy, jste hrozně sexy, nashledanou. Počítá se to. Ne. Pompo na drátě. Já jsem tady, já si jdu koupit cigárko. Takže pokud se vám video líbilo, tak zanechte like, odběr, koment. Dislike ne, ten je hnusný. Jo. A ještě tady tohohle pána odebírejte. Je to největší svěger. Mě už každý odebírá.
Je to Bakeman.cz. Jo, nejlepší. A vypadni. A já se s váma loučím a čau. 3, 2